Chtěl jsem sdílet svůj zkušenost, ono už to spíš teda takový naučený vzorec chování nebo jednání, který se pro mě stal přirozený. A nazval jsem si to jako takový fenomén, jak se máš. A já začnu něčím úplně jiným. Když takhle tady podíváte po lidech okolo, tak si zkuste najít někoho, koho tady moc ještě jako neznáte, s kým se vidíte třeba poprvé, a zkuste se dát do dvojice. Já vám dám takový maličký cvičení na minutu a pak budu pokračovat, abyste lépe pochopili, čeho se to vlastně jako dotýkám v tom svém fenoménu, jak se máš. Teď hned. Já budu dojít k tobě, protože... Jo? Pohodě. Radku znám moc, to by nebylo ono. Tak jo, jestli máte, klidně si posaďte, můžete popíjet kávu úplně jako jedno. Udějte si pohodlí, takže můžete sedět. Tak, bude instrukce. Tak, posaďte se ideálně úplně, mějte komfort. Radka je s někým? Tak Honzo, klidně, buďte spolu, vy se znáte. To nevadí. Tak, instrukce. Jeden se zeptá druhého, co tě dělá nejšťastnějším? A ten druhý začne plnou větou, nejšťastnější jsem, když. A mluvíte 45 vteřin. Jo, pak se otočíte. Já vám to stopnu. Jo, takže řekněte si, kdo začne. A ten druhý potom odpovídá, nejšťastnější jsem, když. Tak můžete 45 vteřin. Já se vás jenom tak zeptám, jak vám to šlo? Jak se vám dařilo mluvit o tom, kdy jste nejšťastnější vlastně? Jaký jste z toho měli emoce? Většinou. Samozřejmě. Proto jsem si taky dovolil tady. Já jsem přemýšlel nad tím, kde se vzalo takový to moje, jak se máš. A zjistil jsem, že se to stalo vlastně v Kanadě, protože tam všichni jako hi, how are you? A tak dále. V Kanadě to má, bych řekl, ještě pořád takový docela význam, že to lidi tak nějaký zajímá. A já jakožto samozřejmě tam nováček, tak jsem tupě, pro mě to byla otázka, tak jsem prostě odpovídal a vyspovídal jsem se, jak se vlastně mám. A což ostatní úplně nedělali, ale já ze začátku minimálně jsem to fakt takhle dělal. A vlastně to bylo příjemný, bylo to fajn. A co mě tam hodně potěšilo třeba, tak že jsem, když jsem cestoval v MHDčku, v busu, tak prostě jsem se tam často s někým zapovídal úplně s cizím člověkem. Nebo s řidičem. A bylo to prostě příjemný. Říkám, vidíte, to prostě strašně jako fajn. A co se mi ještě líbilo a obdivoval jsem na nich, tak bylo to, že když vystupovali, tak poděkovali řidiči. Thank you, driver. Ale úplně ze zadních dveří, takže prostě řvali na celý autobus a děkovali řidiči. Já jsem si říkal, tyjo, to tady prostě jako asi fakt neumíme, nebo neděláme. A teď jsem přijel do Čech, že jo, strašně pozitivní, strašně nadšený, a teď jdu, že jo, v těch autobusech a tak jako docela silný kafe prostě někdy. Říkám, to není možný prostě, tak jako něco prostě musí být jinak, nebo já chci asi něco jinak. No a pamatuju si, jsem takhle jednou jel z práce a z nějakého možná i workshopu autobusem na Hanspalku a sedím na té sedačce, která je vlastně otočená tak jako ke všem, že vidím všem do tváře. A říkám, to je prostě všichni tak jako pochmurný. A my jsme na tom workshopu dostali takovou masku smějící se. A říkám, já si prostě nasadím, protože máme. Tak jsem si nasadil tu masku a dal jsem zase pozorovat ty lidi. A teď jako půlka mě měla za totální jako blázna samozřejmě. Ale druhá půlka prostě najednou mi začaly vracet úsměv a bylo to prostě najednou nějaká interakce prostě lidí. Spolujezdců, jo? Oni jsou to spolujezdci, jedete s nimi v autobusu, tady jsou to spolujezdci. Jako jsou tady spoluhráči, tak jsou spolujezdci. Tak je docela fajn si uvědomit, když někde jedete, že s někým sdílíte nějaký prostor vlastně. A pak jsem vystoupil a jedna stačná asi o 15 let mladší. Taková holka mladá, prostě úplně malá, nebo kolik bylo 13 třeba. A prostě mi upřímně poděkovala, že to vlastně bylo jediný gesto, co jí jako ten den vlastně udělalo jako obrovskou radost, že jí to prostě
rozhářilo a že prostě to bylo fajn. A kecali jsme asi ještě 20 minut, to jsme měli stejnou cestu. A pak ji potkáme v tom autobusu občas a je to prostě strašně příjemné setkání. Zapovídám se vlastně úplně s člověkem, který jsem potkal prostě úplně jednoduše v autobusu. Já to uzavřu. Co pro mě to je důležitý v tom, tak je to, že mám mnohem větší pokoru vůči všem lidem, vůči jejich zaměstnáním a vůči jejich příběhům, protože s nimi najednou komunikuju a vím, jaká je práce pošťáka, prodavačky a tak dále. A to mi přináší celkem hodně z toho a řekl bych, že i tomu druhému. A věřím, že i tohle to se dá krásně přenést na pracovní prostředí, k zákazníkům, spoluhráčům, že vlastně tady ta malá věc dělá velký divy vlastně i v tom firmním prostředí a nejenom jako venku. Tak jo, takže můj dárek, dovolit si zeptat se, co druhého potěšilo, ať už je to kdokoliv. Rozumím, v tom pokračuji. Budu. No tak pak jsem si začal dovolovat i takový to děkuju pane řidiči, v začátku jako skromně u těch dveří, že jo, tam u pana řidiče, děkuju vám. Postupně už jako jsem byl v prostředku, že jo, děkuju. A pak už jako ze, a pak už jako zezadu, nejhorší, že to byla ta harmonika, jo. Tam to bylo velmi náročný, ale dovolil jsem si to a bylo to jako skvělý. A pak už třeba přijížděli ty autobusáci k té zastávce, už mě poznávali a už jako i pokyvovali, jakože, jo, to jste vy. A všímali si toho i to okolí a dívali se na mě zase jako na blázna, ale pak jsem si i jako všimnul, že to začal někdo dělat taky. A říkám, to je úplně jako skvělý, že to prostě nějak takhle funguje. No a takhle těch příběhů vlastně mám docela hodně a aplikoval jsem to už úplně jako na všechno. Ať už jsem v supermarketu, nebo jsem na poště, nebo na úřadě, nebo na benzínce, tak se vlastně ptám lidí, jak se mají, jak se jim daří, ten den třeba. A musím říct, že oni jsou z toho hodně překvapený. Takový hezký příběh třeba minulý týden, tak jsem šel 7 hodin ráno do Bily nakoupit a ve své bublině, že jo, prostě ospali ještě 7 ráno, nic moc. A teď říkám, tak se jako podívej taky okolo. Tak jsem se podíval a tam byl pekař a vypadal dost podobně možná jako já, prostě jako se týče jako těch emocí v tom obličeji. Tak říkám, tak chce se dneska vyspal. Říkám, fakt nic moc. A sice to byla taková jako negativní emoce vlastně u nás obou, ale to sdílení nám vlastně pomohlo, že jsme se cítili oba dva najednou jako mnohem líp. A on mi řekl, že spal strašně málo hodin a že dělá dvanáctky. A tak jako já jsem fakt jenom smekal klobou před tím, jak to vlastně zvládá. A takže to byla taková hezká reakce a pak jsem přišel 14 dní na to, zase podobný čas. A on už mě zdravil z dálky. Jak se dneska máme? Říkám, dobrý, děkuju. Dneska to šlo, dneska jsem se vyspal. Ano, dneska zase nic moc, ale rád vás vidím. Říkám, tak dobrý. A hezký příklad ještě z pošty. Zase jsem se zeptal, jak se jí dneska daří tý paní. A ona se tak jako podívala, a kdo se ptá? Říkám, já? Jak, my se známe? Říkám, ne, já se ptám jako člověk. Jako člověk člověka, jenom se vás ptám, jak se vám daří. Říkám, aha, tak to jsem, no, mám se dobře, děkuju. A vlastně byla hrozně zaskočená. A pak vlastně jsme odcházeli oba dva jako lépe naladění. Krásný příběh mám ještě třeba s operátorama. Když vlastně volám někam na M-banka, M-linka, tady ty věci, všichni možní operátoři, tak i tam jako někdy prostě už po telefonu jsem něco potřeboval a byla hodně jako taková naštvaná ta paní po tónu. Říkám, ty, jak to s tím? Tak jsem si vlastně říkal, jak zkusím, jak se jí dneska daří. Já prosím, to je jako na mě. Říkám, jo, momentálně s nikým jiným jako nemluvím, tak se vás ptám jenom, jak se dneska máte. Říká, no jenom, že prostě na to nejsem zvyklá, no, na tohle se mě nikdy neptá, akorát nadávají a prostě stěžují si, ale že by se nás někdo zeptal, jak se máme, tak to se nám nestane. Říká, no, tak mě to prostě zajímá, jak se máte. Takže poděkovala, řekla mi, že tohle. De facto si třeba i postěžovala. A na to já jsem říkal, no a co vás potěšilo za poslední dva dny? Cože? Říkám, jednu věc, úplně nějakou malinkou, mě prostě zajímá třeba, co vás potěšilo. Je mi jasný, že třeba nemáte nejlepší den, já jsem to taky neměl, ale jedna věc tam určitě nějaká bude. A ona se rozpomněla prostě na snídaní se svým manželem, kdy to vlastně potěšilo, dva dny zpátky.
A takový jako malý uvědomění, záblesk, najednou vyvolal prostě tu hezkou reakci, hezkou emoci. A přímě jsme se rozloučili a bylo to fajn. Zase jsem se takhle ptal, paní byla překvapená a pak jsme se teda jako docela dlouze povídali. A 14 dní na to jsem našel znovu jako tankovat a platím a ptám se znovu jako, jak se máte. A ona se tak jako podívala, to jste zase vy. Říkám, co, jakože myslíte ten, co má ty hloupý otázky? Říkám, no ne ani tak hloupý, ale prostě jste vlastně jedinej, kde se nás tady na to zeptá. Nikoho dalšího to totiž nezajímá, jak se tady máme. A jenom jestli vnímáte, co mě to může dávat, tohleto všechno, tak pro mě to je obrovská radost, že vlastně někomu můžu udělat radost.